vítal u dalšího videa. Jak víte, dával jsem do mých prostě anketu, jsem dával, jestli chcete Pokémonu nová otevíračku. Dali jste tam asi na kolem 80-70% nebo ano. Takže let's go, máme tady Pokémony, tentokrát Skarava a Violet, Paradox, Rift, ještě takhle. Jinak tady máte cenu, se to ostří, taky 130 korun, bez koruny teda, takže se to otevřít a jdeme na to. Takže už to mám rozbaleno a jdeme na to. Jinak jsem tak, jo, mám se, já takhle to dělám poprvé, jo, ještě, asi 3K trik. Aha, takže takhle, ne, takže takhle. Máme kodisko, ještě jak do chce. Máme tady, mám tady hypnozu energii. Vinspur. Poté máme hezky na dobrého trenéra. Sage. Trenér Norman. Když to píšte do komentáře, jestli takový karty jste holo a nebo no holo, ale já si myslím, že to je no holo karta. Kámo, Grouden a pěkný, ten vypadá krásně, ten hezky, tak ten, a máme tady no holo, Kinyu, takže krásný karty, ale to se mě fakt jako povedlo, to se nečekal, že vytáhnu takovou krásnou kartu. Jo. Napište se do komentáře, jestli to má nějakou cenu, ta karta. Ale jako je to originál, si myslím, protože jsem to vykupoval hračkářství. A fakt je tu cenu 130 korun, jako jeden balíček, jako to se jako říkám. A má to je 199 ze 182, ale ne z toho obráceně. A má to jednu hvězdičku. Jo, tady. Tady když tak. Takže úplně krásný karty, no. Takže jdeme na závěr. Jsem na závěru. Vytáhli jsme asi tři dobré karty. První je Kinyu. Taková karta. Poté máme Radoxix, nebo jak se jmenuje. A poslední Groudon, což není ani Včkové, ani nevím, co to za kartu. Takže nešlem tohleto do komentáře. A jako budu se těšit na vaše odpovědi. A já jinak, pokud byste měli zájem na pokračování, otevírání Pokémonu, to napište do komentáře, hoďte like. Ještě na odběr, to je odběr, kdo má rád Pokémony a je fanoušek Pokémonů a má hráme můj tvorbu, takže to je odběr a samozřejmě sdílet mezi přáteli, mezi fanoušky na Instagramu, samozřejmě na
YouTube tady můžete sdílet, takže budu rád a doufám, že se uvidíme u dalšího videa a dávám do ankety dneska anebo zítra dávám anketu, takže si můžete těšit, co to, o čem to bude, takže můžete taky hádat a psát do komentářů. Takže zatím čus.